Počkej, tady mám to. Знаешь, pamatuješ, tak jsem tě vždycky pucovala. Och, tak krасивый человек, так красивый. No ještě надо. Děduška Mороз, taky Volodě, ty jsi takový. Tak počkej, tady já ti opucu, tady se nejvíc práší. A здесь, Anna, да, můj, to je tebe taky. Ty jsi celý opus. Och, můj Gustav. Gostičku, tak já nezapomněla na tebe. Já si vzpomínám, jak jsme byli u tebe, jak jsem si tam slíkla sukni, pamatuješ? Já vím, že ty si to ty si se nechtěl. Narodil se já. Děduška Moroz. To je blbý. Jolku nám přiněl. Pojďme spolu do Betléma. Děduška Moroz. Já, památku. Fuj, tajbo. No. To jsem se lékla. No. Ty